Ahoj všichni, já vás vítám u mého nového videa a tohle bude konečně letní haul. Já vím, že sice je jako ještě jaro, ale samozřejmě, že my se na to léto potřebujeme jako dobře připravit, jsme přece jenom holky. No a já vám dneska ukážu moje letní kousky, které jsem si pořídila z Shein. Dole samozřejmě v popisku budete mít zase slevu. Mám tady jak propadáky, tak i velký skvosty, který jsem na Shein našla. Každopádně to už musíte posoudit vy. Určitě mě nezapomeňte na Instagram, na TikToku, můžete mému videu dát i odběr, za což budu strašně ráda, sdílejte tohle video, vždycky, když to třeba hodíte na Instagram a označíte mě, tak já to hned přesdílím, takže se určitě nebojte a my můžeme jít na video. Jako pardon, ale hned ze začátku si dáme takový objev a to jsou tady tyhle kraťase. Oni sice takhle jako vypadají divně, jo, ze zadu jako ještě divněji, ale když si dáte na sebe, tak takovou postavu jste jako neviděli. Ono to vypadá celkem zaříznutě, ale já si nemyslím úplně. Tady máte právě na svůj zadeček takové výplně a vypadáte v tom skvěle. Všechno to uvidíte samozřejmě na mě, abyste se to dokázali vybavit, protože já prostě moc ani nemám ráda holy, kde prostě někdo neukáže to, jak to vypadá na postavě, protože to vždycky vypadá jinak a nemůžete si to ani nějak jako představit. Takže to je právě příklad tady tohohle topu. Jako kdybych vám to takhle ukázala a řekla, že to můj nejoblíbenější top jakože je, tak prostě z toho nevíte nic, jak co patří. Každopádně uvidíte na videu, je to fakt skvělý top, udělá vám to krásné prsa. Nemám co dodat a hlavně z příjemného materiálu, je takový elastický a padne každému, protože to si můžete zašněrovat jak chcete. Kdybyste chtěli plavkové zase video, nějaký speciál, tak mi určitě taky napište do komentářů, protože vím, že si o to hodně píšete, ale každopádně pokud vás to zajímalo, tak klidně mi to ještě jednou můžete napsat, abych na to myslela a hlavně na to nezapomněla. Každopádně máme tu další top. Je to takhle, jako máte to přes krk, takhle si to dáte a bohužel je mi větší, fakt bych snesla menší a tohle je velikost. Vidím to tady někde, možná S-ko. Jo, je to S-ko, já bych potřebovala XS, ale uvidím, já se to budu snažit nějak zapravit, jít ke švadleni, která by mi s tím něco udělala, já teda doufám. Pokud ne, tak budu strašně naštvaná, ale já si myslím, že to půjde, každopádně tohle je taky velká bomba. Ok, já jako nikdy nevím a nikdy to moc neodhadnu, každopádně tahle sukně je fajn, to je taková jako soupravička s topem, ale ten top bych zase možná snesla menší, je takovej větší, ale jako vypadá to nádherně, je to taková pastelová zelená barvička, takhle to k sobě ladí a jako vypadá to senzačně. Tady tento kousek, já nevím, co si o něm mám myslet, vypadá takto, mně se zase líbil, že je takový jako holčičí, letní, ale prostě možná, kdybych snesla, ale ne, zase to by mě to v pase dobře, na prsa taky, ale je tady to hodně rozšířený. Jako asi kdybych šla takhle po Brně, tak by si jako lidi říkali, že co to mám na sobě, ale na takovou dovolenou, kterou vlastně strávím úplně měsíc zahraničí, tak si myslím, že to bude fajn. Já strašně miluju nějaké sety a biker shorts, ale jako tady tyhle kraťase jsou strašně nádherný. Na postavě sice vidíte, že to vypadá tak jako, nechci říct ve blitě, ale když nejste prostě opálení, teďka už jsem se trošičku opálila, jako nejde to až tak tolik vidět, každopádně trošku jsem opálená, ale pořád to nestačí a jsou mi velké, jakože velké a tento topík je ještě větší. Reálně ty legíny jsou tak elastický, že padnou i mé mamce, která je mnohem větší než já, takže si myslím, že jí to nechám top uvidím. Jako víte, co mě ještě napadlo, možná mi to napište do komentářů, jestli to půjde. To nechat prostě vyprat tak, aby se to trochu svrklo, takže nevím. Víte, jak teďka strašně frčí korzety a různý topíky, tak jako já jsem sehnala taky jeden takovýhle bílej, roztomilej. Zamilovala jsem se do něho, jakože tento top nemá chybu, já teda, abych vám raději řekla, mám S-ko 36 a padne úplně skvěle a i když tam nemáte podprsenku, tak se není čeho bát. Jako pardon, ale tyhle šatičky, ty jsou tak dokonalý, fakt jako
extrémně, já jsem z nich úplně jako, jsou nádherný, mohly by být trošku delší, ale jsou nádherný, každopádně tady budu potřebovat taky gumu, protože zase nemám tak velké prsa, aby mi to udrželo, protože jsou tady prostě takové rozšířené, to můžete vidět i tady, tak nevím, a každopádně tady tyhle detaily, prostě jako jedna velká nádhera. Na tady tento top se dívám každý rok, fakt každý, ono spíš je to taková jako podprsenka, zase dá se to schválně, dá se to prostě nastavit tak, jak budete chtít. Je to úplně v pohodě, i když někdo by se mohl bát toho velkého výstřihu. Za mě jako úplně super materiálově tak je to esko a jako nějaké plážové fotky s tady tímto topem. To si myslím, že bude hodně v topu. Hodně jsem dlouho jako scháněla nějaké fakt jako sukně, které jsou delší, které jsou jen tak do města. Jsou to taky prostě sportovní sukně a dvě jsem teda našla s takovýmhle větším rozparkem. Já nevím, jestli to uvidíte. Mohly by mít teda větší gumu tady, to bych jako si řekla, že klidně i jo. Každopádně jsou fakt pěkný a já vám tady ukážu v rychlosti ještě bílý. Ta bílá sukně je úplně stejná. Nikdo třeba nemá rád sukně s rozparkem, mě to nevadí a není mi hlavně v létě takový teplo, je to prostě fakt takový materiál elastický, takže hezky přilne k tělu. Vidím, že to je trošičku průsvitný, takže asi jako tělový prádlo nejlíp. Jako zas na tyhle šatičky jsem se tak strašně dlouho dívala a říkala jsem se koupit je, nekoupit je. Reálně bych si vzala ještě v jináčí barvě a to možná se jako vezmu. Zase mají takovýhle korzet tady, takže vám to krásně drží. Tady já nevím, jsou trošičku takový vycpávky, ale to si myslím, že by ani nebylo pěkný bez nich. S tady tímto korzetem zase si tam nedáváte podprsenku, ono, já když nemusím, tak si nikdy nedávám podprsenku. Zezadu to vypadá takto, takže pěknou postavu vám to udělá. No, trošičku je to tady zmuchlaný. Já tady mám krásně poskládaný tady tento topík. Reálně vždycky, když si ho chci nějak na sebe dát, tak nevím za boha, jak patří, protože tady máte normální jako šňůrky, to si dáte kolem těla, teď si dodáte takhle, ale teď nevím, jestli je to, ale tohle, tamto bílý, co jsem vám ukazovala na začátku, tak to bylo přesně takhle, že jste si to nemohli jakoby dát šikmo přes krk, ale tady tohle zase musíte, jinak by vám to nedrželo. A mně se líbilo, že to je takový prostě jak satén a třpití se to, leskne se to, takže to si myslím, že je fakt krásný. Opravdu Shein má krásný setíky, takže já jsem si vybrala tady tento setík a on je v esku a dívejte, jak to triko je obrovitánský, fakt velikánský a zase modré biker shorts, takže aha, tady má ještě něco, vidíte, takže se to k tomu krásně takhle hodí, ta barva je úplně totožná. Tady mám hromadu, já si to sem vždycky dávám, abych to nemusela nikam dávat, takže se omlouvám za ten bordel za mnou. Kdybych vám chtěla ukázat takové meruňkové šaty, abych se přiznala, tak na té fotce vypadaly, já teďka nevím, jak to mám, jestli jsem si to dala obrázně, fotce vypadaly tak jako víc výrazněji. Vidíte, jako je to taková meruňková barva, ale spíš jako bych to zaměnila i s nějakou pudrou, fakt na tom vypadaly víc meruňkově, nebo jak bych to řekla, takže to mě trošku zamrzelo, každopádně na tom nic nemění, že jsou fakt nádherný, tady vidíte záda to má jenom se šňůrkama a jsou teda dlouhý, ale jsou parádní. Já jsem si skoro všechno vybrala v esku, protože nikdy nevím, jako M-ko asi nikdy nebudu mít, ale vždycky tak váhám mezi S-kem, XS-kem, tam vždycky máte tabulky, to vám tady asi někde taky dám, abyste ještě věděli, kde si všechno můžete poměřit a tak jakože ne vyzkoušet, ale můžete prostě tak nějak odhadnout víc vaše velikost, co a jak. Každopádně tam jsou i fotky, kde lidi přidávají vlastně, jak ty věci vypadají, takže i na to se můžete popřípadně mrknout. No a poslední věc, já jsem tak strašně naštvaná, že mi je to zase veliký, protože tohle myslím, že je S-ko, ano, já bych potřeba XS-ko, je to takováhle normální sukínka s takovým vrškem, je to více jako na slušňáka, ale mně se to strašně líbí, protože je to takový jako neobvyklý. Ono, i když tady máte ty poutka na pásek, tak je to úplně v pohodě i s páskem. Každopádně u této sukně
by se mi to líbilo asi víc bez pásku. Jsme na konci videa, doufám, že se vám líbilo a že jste si vzali nějakou inspiraci. Určitě nezapomeňte mrknout na slový kód, který je dole a pod videem. A budu se těšit u dalšího nového videa, tak mě můžete napsat nějaké tipy, co byste chtěli vidět na mém YouTube kanále. A to je asi za mě dneska všechno. Mějte se krásně. Ahoj.